Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska vám ukážu moji techniku, kterou používám k natáčení těchto videí. Samozřejmě teda ze začátku je to tato moje kamera Insta360 One R, Samsung S8 a zvuk je nahrávaný na Fifine AM8. Tady mám takovouhle cestovací kapsičku na tuhle kamerku, v který mám tady takhle hadřík krásně od Insta360. Potom tady mám náhradní baterku, což je dobrý mít určitě, pokud si chcete kupovat tuto kameru, i když bych vám to moc nedoporučoval, tak si kupte k tomu, když tak ještě náhradní baterku, vyplatí se to. No a potom tam nosím, kdybych si zapomněl SD kartu, že by nebyla tady, tak tady mám jednu microSD náhradní kartu. Potom, abych nezapomněl na věci, které nemám jak přenášet, ale já, jak už můžete vědět z jednoho videa, tak mám tady ten batoh, já doufám, že to tato kamera vidí, tato taky. Jinak doufám, že sám líbí nově, že Insta360 je takhle ze zhora. Je dost nízko, takže tam nebude moc vidět, takhle možná jsou vidět maximálně moje ruce. Takže takhle nějak je můj batoh na natáčení všech videí. Sem si zakládám různé věci. Tady z boku tak to má dva holdy napití. A je to takový dostačující batoh. Sice teda tady už se mi dost, jak to říct, odšil. Rozpáral, takže to budeme muset opravit. Co se týče uložiště, tak tady máme dva externí disky a čtečku SD karet, ale i microSD karet. A tam takovýhle, na microSD karty, tak tam máte takovýhle adapter, doufám, že to tam je vidět, takovýhle krásný adapter. No a v tomhle prostě přechází všechny data z téhletý kamery přímo do počítače. Takže tohle se rozhodně vyplatí koupit, protože potom to musíte dělat složitě přes aplikaci, stáhnout si, no prostě je to složitý. Takhle to můžete vzít úplně jednoduše. Co se týče těch dvou SD disků, tak tenhle má nějakých 100, 150 GB, což není moc, jsou tam nějaký mé videa, už takový polo rozbitej, takže tenhle už nepoužívám, tenhle už je plnej. Ale tenhle, ten je poměrně novej, jsem se ho koupil, vlastně už je ve videu i o setupu, takže se tam běžte na něj hrozně podívat. Je to terabajtový úložiště, jedno z těch nejlevnějších terabajtových úložišť, a mě to rozhodně vystačí, já nepotřebuji žádný jako terabajtový, že se to přesune z toho disku jako instantně. Já si klidně rád počkám, takže tenhle vám určitě doporučuji. Odkaz máte ve videu o setupech, který máte v íčku. Takže určitě se na to běžte podívat. Co se týče zvuku, tak tady mám Rode Video Micro. Ten mikrofon nepoužívám, protože jsem myslel, že bude kompaktní, když si přikoupím tady USB-Cčko, že bude kompaktní s touhletou kamerou. Bohužel není, ale tak plánuju si koupit normálně foťák. Tohle bude jenom akční kamera, která bude jenom prostě na tyhle openingy, prostě jako secondary kamera. Chtěl bych těch kamer mít víc, aby prostě bych si s tím mohl vyhrát v tom editu. Ale to ještě tak někde příště. Takže tady máme mrtvou kočku na tom. Potom tohle ten samotný mikrofon, je to shotgunový mikrofon. K tomu teda tenhle ten krásně zahnutý kabel, to se fakt vyplatí si i přikoupit, ale já jsem to měl v balení. Pak jsem si k tomu koupil tady to a možná to nefunguje, ale tak, ježiš, teď tady mám vlasy od mrtvý kočky. Potom tady mám tyhle ty dvě věci, což možná není vidět, co to je, ale tyhle ty dvě věci používám hodně, nebo snažím se využívat často. Třeba tady to, tak je takový popruh, sem si dám kameru a můžu se dát normálně na břicho. V akci jste to mohli vidět v mém videu o Terry Bearovi, kde jsem to jednou použil. A tohle na hlavu, to jsem zatím
použil jednou v nějakém opening videu, ale pak jsem to nevyužil, protože ta kamera byla moc nahoru a neviděli jste to, co já. Mohli bychom si teoreticky, bychom tohle mohli využít, že bych si, mám volant a mohl bych udělat POV driving ve Forze 4. Pětku mám taky, ale pětka mě nebaví, 4 je lepší pro mě. Takže tak, to bych mohl natočit hned po tomhle videu, na to se těším. Ještě se teda vrátíme k tomu natáčení a to je tady ta kamerka. Mohli jste ji vidět ve videu, kde jsem srovnával tuhle tu kamerku, která se vyrobila v nějakým roce 2009, podle mě, což jsem se dokonce já narodil. Takže to je hodně zajímavé, že ta kamera je stejně stará jak já. A srovnával jsem to s tímhletým telefonem. Určitě se na to video běžte podívat, je fakt dobrý. A nafotil jsem tam fakt pěkný fotky i na tohle, který byste si podle mě skoro ani netypli, že je focený na foťák, který je 14 let starý. Akorát už nevím, jak dostat tady z té SD karty všechny ty soubory, nevím, jak jsem to dělal minule, jestli tady přes kabel, nebo já nevím, možná jo, ale nemůžu najít tenhle kabel. Pokud máte někdo čtyřku těchhle těch Olympus SD karet, tak se mi ozvěte na Instagram, protože fakt bych to chtěl dostat z toho a chtěl bych s tím natáčet víc a víc videí. Tohle bych pojmenoval takovou zbytečnou investicí do YouTube. Tohle je jediná, dobře, ne, není to jediná zbytečná věc, kterou jsem si kupoval kvůli YouTube, a je to tenhle ten stabilizátor. Já neříkám, že stabilizátory jsou špatný, jenom jsem si prostě koupil stabilizátor, který má jenom dva motory, tady a tady. Normální, klasicky, jakoby dražší stabilizátory, tak mají tři ty motory. A tím pádem stabilizují úplně všechno, tohle to stabilizuje jenom jakoby horizontálně a jako otřesy. A ještě vertikálně tomu chybí, takže tohle je zbytečná investice, ale taky o tom mám video, který je fakt dlouhý. Kde jsem udělal cinematic záběry s tímhle. A nevypadá tak špatně, ale prostě už to nepoužívám, jo. Takže kdybyste někdo chtěli takovýhle ten, tak určitě se mi taky ozvěte. Potom, co se týče elektřiny, kterou používám na videa, tuto kameru z tohle nabíjím jenom můj telefon. A je to teda 8000 mAh jakoby powerbanka, je to prostě kámo levná powerbanka, jo, ale jako funguje skvěle, koupil jsem si ji ve Valenci, pokud jste neviděli video o Valenci, tak se na ně běžte podívat, jako já si dám hroznou reklamu tady v těch videích prostě na videa, no ale jako je to fakt dobrý, mám to nějaký 3 měsíce, 2 měsíce, něco takového. A používám to jako často, je to taková menší, jo, když se podíváte, já mám přijde trochu větší dlaň a prostě jako vejde se tam úplně v klidu. Pak je tady další věc a to je jako, to není zbytečná investice, to je skvělá investice. Sem já si dám telefon a můžu se to takhle držet. Dokonce i když jsem byl v Amsterdamu, odkud taky vyšlo video, tak tam jsem měl tady to. To můžete takhle odšroubovat a budete mít jenom tuhletu část. A tady nahoře jsem měl tuhletu kamerku. Takže jsem mohl chodit a prostě jsem měl takhle tu kamerku. Vždycky jsem druhou rukou vyfotil. To je jako úplně že skvělý. Tohle je jenom samotný nejlepší investice. Fakt. Takhle je blbý, že to nemá na obou stranách. Že by se to jako takhle drželo. A já mám dost velký telefon, takže já to musím spíš držet jako takhle jednou rukou. Protože tady hned mám tu kameru toho telefonu, takže ale jako jo, je to super, jo, tady si to můžete od to a o tom jsem taky dělal video, ale to jsem potom nevydal, protože vlastně ani nevím proč, ale prostě jsem to nevydal. Potom tady mám další věc, tohle je taky na tuhle kamerku, můžete se to předělat na, jak se tomu říká, ježiš, ucho batohu, nebo jako na to, jak máte prostě ten batoh a můžete se tam takhle připevnit a můžete tam mít tu kamerku a můžete ji kdykoliv zapnout. Takže tohle je podle mě taky dobrá investice, protože můžete jenom odepnout a můžete rovnou natáčet, jo, prostě to je dobrý a dokonce to můžete mít i takhle na šířku, takže to je hodně dobrá investice. No a
potom tady máme teda tuhle tu poslední věc. Možná si říkáte, to jste nikdy neviděli. Já dřív taky ne, potom jsem na to narazil. A je to vlastně na telefon. Se si dáte teda telefon, připojíte si to, tady to tlačítko. Tady to tlačítko si připojíte přes Bluetooth a můžete fotit. Prostě zapnete foťák a prostě fotíte. Je na to lepší grip, prostě můžete to takhle krásně držet. A to mi přijde úplně skvělý, jako to, já to využívám hodně pro focení. Takže jsem teda dlouho nefotil, mohl bych se zase jít zafotit, ale jako při focení to používám jako vždycky. Pokud teda se nemusím jako zbalit nějak low budget nebo něco. Nebo low budget, jakože že nemám moc místa, tak si tohle neberu, protože to je zbytečný. Ale určitě tohle je dobrá věc, když fotíte na telefon a chcete se v tom zlepšit, nebo chcete z toho mít ten feel, že to je prostě kamera. Tak jo, já doufám, že se vám teda tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like. Budu rád, když se vám tohle video líbilo, pokud jo, určitě nám teda dát like. Odběr, moc děkuju za 200 odběratelů. V téhle době už možná budou ty odběry vyšší, ale v téhle době tak mám nějakých 200-201 odběratelů. Moc vám za to děkuju a my se uvidíme teda u dalšího videa. A čau.